Potřebovala jsem vyřešit bydlení pro sebe a svoje tři děti. Naskytla se mi možnost zrekonstruovat sklepní a suterénní prostor, který se zdál být neobyvatelný, ale pro mě to byla obrovská výzva a zároveň jsem mohla zůstat v centru města, což byl jeden z požadavků. Dům stojí v prvorepublikové zástavbě a vzhledem k tomu, že se zabývám interiéry a návrhářstvím interiérů, tak to vlastně byla opravdu velmi kreativní výzva, jak skloubit staré s novým. Maisonet vznikl propojením prvního patra a suterénu a nyní vlastně sedíme v místnosti, která se přistavila úplně nově a vznikl obývací pokoj. Nakonec jsme pro přístavbu zvolili materiál od Itongu Lambda 450, protože vlastně splňuje veškeré tepelně izolační vlastnosti, které jsme potřebovali a i ta výstavba byla poměrně jednoduchá s tímto materiálem a nemuseli jsme už potom řešit další zateplení a s tím spojené další práce. Tím, že jsem si práci řídila sama, tak mi neuvěřitelně pomohlo, že přijel pán z Itongu a pomohl nám založit rohy a vlastně celou první řadu. Bydlí se nám tady nádherně, jsme opravdu velmi spokojení, je to hrozně příjemné bydlení a rozhodně to stálo za to.